Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska tady máme nový update v Call of Duty Mobile. Nový mod tady je, takže to asi vyzkouším. To jo, kolik toho je novýho. Tak dneska si asi zahrajeme všechny tyto game mody. Tak asi nejdřív tenhle. OK. Ono se to všechno ještě. OK. No. Tak to bude chvíli trvat. Takže si mezi tím zkusíme zahrát poprvé zombíky. Zase Dolvent. Pane bože. No tak si zahráme teda Battle Royale. Doufám teda, že konečně na to půjde. Jo, jede to aspoň tohle. Jak se to bavilo? Není vidět postava. Haló, co to je? Je dobrý. Spolu střílí. Takže počkáme 46 sekund. Takže já to tady asi střihnu. Jo, už to začíná. Ještě dáme jiný tohle. Tak nic, no. Doufám teda, že hraju solo, že jsem nedal třeba dvů a to bych byl sám proti týmu, to by bylo to hrozné. Tam teda dropuju, asi na stage off, ok. To je celkem dobrý. Teď mám rád, tady to je takový. Do téhle budovy. To je hodně hezké. First blood. Jo, batoh level free, to je dobrý. Něco na light ammo, taky na light ammo. Toto si vyměním na heavy ammo. Bych měl víc těch nábojů vždycky. Heavy ammo, armor repair. Někdo tu střílí. Ne, hej. Moc lootu tu teda není, no. Tak to je nic není. Aha, tak tady se chodí. Chtěl bych nějaký měření, aspoň nějaký zaměřovadlo. To by bylo asi ideální. Možná, že se vyměním snipu. Asi jo, snipa bude lepší. Tak. Tady někdo je na mapě, vidím.
tady v tom domě. Jesky, no. Nice. Přebyl. Tady jsem vlastně byl už. No, nic moc neměl. Počkat, to chci vzít. Chip terminal is almost ready. Ale ono to jako má zaměřovátko, tak dobrý. Armory Gear už zase. Spine Ramo. The safe zone Tady is někdo collapsing. někoho zabil. Nic tu ale nenechal. Možná ten granát. Tak asi jediný to je. Hop. Uvidíme, jestli si to někdo všimne. Ale chtěl by to najít nějaký auto. A tamhle ho vidím. Jo. 4kolka. A je dostřílí. Dobré. Nic moc to. Nic moc neměl. Airdrop incoming. Já bych chtěl možná víc do středu, kde jsem. Jsem úplně nevychytal. 600 metrů do středu. No to je celkem malá ta mapa, jako když se to takhle projíždí, tak je velká. Ale chtěl bych už někoho najít. 2 kg, to je málo. Auto, to je určitě lepší. Možná, že si dáme jeden Armory Gear. Dobrý, tak a jedeme. Já jsem najel do vody, ne. To je super. Au, někdo po mně střílí. Half of the players are eliminated. OK, a teď se někde asi zakempíme a budeme snipovat. Protože na stroju vždycky bývá strašně moc hráčů. Tady někde by měla být helikoptéra. Airdrop has been delivered. Tady by někdo mohl být u toho airdropu.
Jako tohle zatím nevidím. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. A střed je víc tamhle tudy. Mohl by to najít další auto asi. Jinak bez toho se nepohnu. A někdo střílí. Tady je. Nic moc toho neměl. No toho málo. Dost málo. Já jsem se teďka úplně oddálil od toho středu. To je super. Teď potřebuji rychle někde sehnat autíčko. Budu muset jít Airdrop pěšky. incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. To běhání je tak únavný. Mám safe zone is auto, collapsing. jupi. Tady je zase řeka, ani do ní zase mým autem nespadne. Tady je, jo, to je vlastně ten můj skútr předtím. A podle mě auto lepší. Airdrop incoming. Tady jsme někde plus minus, no ještě ne jako. Spíš víc sem. 3 kily, no tak. Airdrop has been delivered. Musím to chci najít. Teodor začíná být nudat. No, stačilo jsme to říct. Tak to bylo dost lehký. Někdo asi neuměl moc hrát. Co tady je? Oh. Heavy ammo, nic moc. Sjedu to, doufám, že jo, sjedu. Ježiš, tady je zóna. Jako doufám, že to jezero se propadne. Jo, dobrý. Jo, přece to není jako v ránu, takže jo. Ale ta zóna mě dost děsí. Jo, tady se to bude dát projet. Airdrop incoming. Jo, dobrý. Tady tenhle střed. Airdrop has been delivered. Dobrý. No a teďka zase jedu po tom mostu. Už asi po pátý tady jezdím jen tak dokola. Tady máme někoho, takže za ním rovnou vyjedu.
Dobrý. Jako vážně, on neměl nic jiného. Aspoň další kill, 5 killů, to už je celkem dobrý. Tady někdo zase je. Ježiši, já jsem se nespolil. Spapám tady tohle. To mě dá bonusový ještě. Tak to je velmi. Co to je? 4, 3, 2, 1. Spinerámu jinak nic zajímavého. Chip terminal is almost ready. On mi celkem zničil to auto. 6 kilů, to je dobrý. Jako tady ta motorka. The safe zone is elapsing. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. God. Easy kill. Advancement Armor Repair, to je super. Ale ne. Jistě to těch 6 chci ještě. Ne, hej. Asi tohle nechci. Jinak baťůžek level free. A tady je někde. Tak na tebe si tu počkám. Kde je? Tady. Dobrý. Light ammo. Neměl ani armor repair, chudáček. Ono to je zóna, zóna. Rychle, pryč. To je 7 hráčů. Tady někdo je, tady jsou 2. 3. To je nevím. Down to the last 5 players. Tady je. To je. Tak ten mi dal. Asi si dám teď tohle. Jako vážně nic neměl. Nic. Vůbec nic. Okay. Airdrop has been delivered. Always. Já nevím, co si mám dávat. To je škoda. No nevadí. 3. místo je určitě dobré. Doufám, že už se mě to tam načet. Máme rank up. Dobrý. Kontinuésky. Dobrý. Multiplayer. Máme to? Jo, máme to. Tak zkusíme tohle. Cože? OK.
Tak to bude dlouho trvat. Tohle už je aspoň. Tak to bude chvíli trvat. Takže vypadá, že to asi ukončíme. No, doufám, že se vám video líbilo. A nashledanou.